Dobrý den, mé jméno je Ria a vítám vás u dalších zpráv živě, ve kterých shrneme nejdůležitější události uplynulého týdne. Google v týdnu představil upravený vyhledávač. Jmenuje se Instant a výsledky zobrazuje už ve chvíli, kdy začnete psát kýženou frázi. Podle Google Instant výrazně ušetří čas. Výsledky se totiž díky našeptávači dozvíte dříve, než dopíšete celý dotaz. Vyhledávač můžete vyzkoušet už dnes v anglické verzi Google. K nám se pak dostane snad v průběhu příštího týdne, na kdy pražská pobočka plánuje tiskovou konferenci. V průběhu podzimu se nakonec dočkají i mobilní uživatelé. Za pár dnů se s očekávanou novinkou pochlubí i Microsoft. 15. září totiž do světa vypustí první beta verzi nového webového prohlížeče Internet Explorer 9. K hlavním novinkám bude patřit podpora nejnovějších webových standardů, rychlý JavaScript a také hardwareově akcelerované jádro. A nakonec trošku symboliky. Ve stejný den Facebook částečně omezí podporu dnes již archaického prohlížeče Internet Explorer 6, který nadále nebudete moci používat s jeho instantním chatem. Steve Jobs pravděpodobně brzy rozšíří sbírku svých ocenění. Už 23. září na něj totiž podle internetové šeptandy čeká cena za celoživotní technologický přínos – Vision Awards. V minulosti Jobs získal třeba národní medaili od tehdejšího prezidenta Ronalda Reagana a Arnold Schwarzenegger jej před 3 lety pro změnu uvedl do síně slávy státu Kalifornie. ARM představil plány na novou výrobní technologii úsporných mobilních procesorů. Zatímco současné nejvýkonnější dvoujádrové Cortex A9 čipy počítají se 40-nanometrovou výrobní technologií, u nových procesorů chce ARM použít technologii 28-nanometrovou. Výsledkem by měl být vzrůst výkonu až na 2,8 GHz a licencované procesory by tak už mohly směle konkurovat Intelu. Dvoujádrové Cortex A9 procesory se starší technologií se používají už dnes. Najdete je třeba v chipsetu Tegra 2. Vylepšené ARM procesory získají odbyt především u nových tabletů, mohou ale zamířit i mezi notebooky. Prohlížeč Chrome oslavil 2. výročí. Na trh se dostal 2. září 2008 a od té doby se v celosvětovém měřítku přehoupl přes 10% tržního podílu. Google oslavil výročí vydáním jeho 6. verze, která přináší především drobné úpravy uživatelského rozhraní a další zrychlení jádra. Na začátku srpna přišel Hewlett Packard o svého výkonného ředitele a prezidenta Marka Hurda. Ten si totiž prožil milostný románek s asistentkou marketingu a bývalou účastnicí jisté americké reality show Jodie Fisherovou. Mark Hurd musel z důvodu porušení pravidel korektního jednání opustit firmu. Záhy se ho ale chopil konkurenční Oracle a nabídl mu pozici prezidenta. Hurd však nebude mít klid ani pro tentokrát. Podle HP totiž přechodem ke konkurenci porušil podmínky a jeho bývalá firma se s ním teď hodlá soudit. Strahovské koleje zažily policejní nájezd na piráty, úřady ale nakonec žádného nezatkly. Zátah byl součástí celoevropské akce iniciované belgickými úřady. Paradoxně se ale jednalo pouze o hon na servery, na kterých byly nelegálně hostované holandské filmy a filmy s holandskými titulky. Do spáru policie se vedle Strahova dostaly také servery v Polsku nebo Švédsku. Česká europoslankyně za stranu lidovou Zuzana Rojtová iniciovala sepsání deklarace Evropského parlamentu k projednávané mezinárodní smlouvě ACTA. Ta legislativně upravuje boj s plagiátory, včetně internetových pirátů. Rojtové a jejím kolegům ze 3 zemí se nelíbí, že se smlouva dojednává v tajnosti a obsahuje mnoho kontroverzních pravidel, které mohou omezovat základní principy svobody a svobody podnikání na internetu. Rojtová získala podporu více než 300 poslanců a deklarace v týdnu vešla v platnost. Nyní bude Evropský parlament tlačit na komisi, aby co nejrychleji zveřejnila veškeré detaily jednání. A to byla poslední dnešní zpráva a já se tak s vámi loučím. Uvidíme se opět za týden. Už teď se ale můžete těšit na pravidelný nedělní týden živě opět s Honzou a Jakubem.